Vážení přátelé, je sobota 8. června odpoledne a my čekáme na Semilském náměstí na příjezd Pavla Tigrida. Několika náhodným chodcům chceme položit jednu otázku. Prosím vás pěkně, co vám říká jméno Pavel Tigrid? Pavel Tigrid, to je, nebo nevím, jestli ještě je, ale byl snad redaktor Svobodné Evropy. Ještě něco jiného byste o něm mohl říct? Třeba jste Semilák? No, tak jsem. Jste Semilák. Dobře, a něco dnešek a Pavel Tigrid? To ne, já nevím. Děkujem. Prosím vás pěkně, co vám říká jméno Pavel Tigrid? Jo, tak to já nevím, já si myslím, že nějak spisovatel, ne. Říká vám něco jméno Pavel Tigrid? Ne. Jste ze Semil? No, jsem tu nějaký rok, ale příliš dlouho ne. Příliš dlouho ne. A Pavel Tigrid, skutečně to jméno slyšíte od nás poprvé? Ano. Dobře, děkujem. Říká vám něco jméno Pavel Tigrid? Ne, neříká. Vám teda nic. A váš partner? No, já jsem slyšel v televizi, že je někde z Kanady, nebo je to teda Čech a teď nějak tady má být v Semilech. Říká vám něco jméno Pavel Tigrid? No, neříká. Neříká vám nic. A vám? No, tak to je poradce prezidenta, ne? Momentálně, a to je tady rodák, ne? Děkujem. Jméno, to není jeho pravý jméno. On má určitě nějaký měl jméno, já nevím, asi nespomínám. A něco z jeho dřívějšího života? Bratranec Antala Staška. Prosím? Bratranec Antala Staška, nebo něco do rodiny se Solbrachtem, nebo... Se Staškem nebo Solbrachtem, no. A vy jedě... Vím, že asi to neměl jeho otec tadyhle někde pivovar, nebo tadyhle na tom. Jste vidět, že jste hodně informován. Tady je, ne? Tak to byl ten pivovar vejvalej. Pánové, děkujem. Na to ne, muzeum ne, tak tam někde měl, tam bydlel, ne, někde. Schönfeld se jmenoval, ne? Schönfeld. No. Jo. Dovolte, abychom vás, pane Tigrid, i my přivítali v Semilech a mohl byste našim divákům říct, proč zrovna Semily, co vás přivádí do Semil? Do Semil mě přivádí a musím říct, že poprvé v mém životě, já jsem tady delší dobu nebyl, tak asi 42 let v té republice, nevím proč, ale bylo to tak. A přivádí mě sem to, že jsme, naše rodina je sem příslušná. My jsme tady jako pachtýři pivovaru vařili pivo. Teda můj prapradědeček, 18, který se narodil 1758, myslím. A to si všechno ještě říkám. No krátce jsem tady poprvé, hrozně se raduju a budu se divit. A chtěl bys... Ano. Chtěl byste obnovit slávu pivovaru svých předků? No to nevím, ještě existuje. Já taky nevím, abych se přiznal, ale je to ve vašich silách. No, zatím něco vypijem a pak uvidíme, jo? Děkujem. My víme ze školy, že Semily jsou spojovány se dvěma jmény našich spisovatelů, s Antalem Staškem a s Ivanem Olbrachtem. A o vztahu mezi Ivanem Olbrachtem, Antalem Staškem a Pavlem Tigridem jsme požádali, aby nám řekla něco o tom paní ředitelku zdejšího muzea, paní Srbovou. Takže ty rodiny jsou trošičku zamotanější, ale jenom zdánlivě. Rodina Staškova a Olbrachtova je vlastně to též, protože oba užívali pseudonymy a byla to vlastně rodina Zemanova. Antal Stašek si vzal za ženu Kamilu Schönfeldovou. To byla rodina, která po dlouhá léta žila tady v Semilech, taková aristokratická rodina, a byli to nájemci zdejšího velkostatku, pivovaru a vinopálny. A Kamila Schönfeldová měla ještě 4 sourozence, z nichž jeden je otec Pavla Tigrida, čili Pavel Tigrid původním jménem Schönfeld, je vlastně přímý bratranec Ivana Olbrachta. Takže vlastně průkopník socialistického realismu Ivan Olbracht je přímým bratrancem spisovatele Pavla Tigrida, který, nutno říct, je naprosto jiného zaměření. Říkám to správně. Říkáte to správně, i když já bych toho Olbrachta stejně trošičku poopravila. Byl přibarvený, malinko byl přibarvený tak, jak to bylo potřeba. Když se podíváme na tu jeho tvorbu dřívější, tak zjistíme, že ten jeho literární profil byl úplně jiný. A rodina vlastně k sobě měla velice blízko. Já mám takové heslo a to platí především na mě. Pajdali děci, ať už odejdou, ať se jim zaplatí, ale ať už jdou pryč. Těch je, já nemám nic proti dětkům, kde něco umí, a těch je málo. Ale prostě, tady má každou nějaký zásluhu. Luto má zásluhu, že byl komunista, ale hodnej. To má zásluhu, že byl komunista, ale už umřel. To
má zásluhu, že byl vyhozen v 69. Sparta. A štěstí pro něj. No, teď 20 let skutečně měl ty okna, nebo někde dělal skladníka. A s tím se stal disidentem, on se stal vlastencem, on se stal, on se zasloužil pro tuto zemi. Já to neironizuji, ale trošku. Neboť, on bohužel, mnozí z nich, co jsem tak viděl teda mnohokrát z těch médií, v rozhlase, v televizi, teda, no on uměl málo. V roce 68, před 20 lety, už neumí vůbec nic. Ale poněvadž se zasloužil, tak tam prostě je na těch ředitelstvích, těch podnicích a nepustí. A kdyby aspoň, pane Tigri, do té pence. No to nejde. Na jednu věc. Cestou sem, jako obvykle, jsme v autě poslouchali Svobodnou Evropu a mluvili o výsledcích průzkumu veřejného mínění na Slovensku. Zarazila mě skutečnost, že víc než 50% respondentů ze Slovenské republiky má velké obavy o to, že se staneme závislí na Spojených státech amerických. Jak si to vy vysvětlujete? Znáte tu anekdotu? Však by to byla pravda. Nestaneme se. To je taková představa, že to Československo, že každý se o to rve, že tady každý chce investovat, že nás ty miliardáři američtí rozvezou, no už taky moc tak není vůbec. Já jsem se zúčastnil řady porad, jak tady, tak venku, o tom, jak prostě privatizovat, kdo a kam chce investovat, vůbec tak není. Těch investorů je, těch soukromých je málo, banky, co půjčují, to jsou půjčky, musí se platit úroky, a když to půjčují, a je to dobrý pro nás. Jsou to půjčky, že jo? Takže nevím, odkud se ty pojďte, čeho se lidi ještě všeho bojí pro Boha. I to je naprostý nesmysl. Nezapomeňte taky, tady ze socialismu, nebo jak jste tomu říkalo, ty podivné věci, co to byla 40 let, v lidech hodně je takový pocit, že peníze je něco ošklivého, že to smrdí, že bohatí lidi jsou nutně lumpové. Ale v Americe a všude ve světě to tak není, poněvadž ty lidi zbohatli, nebo kteří dělají peníze, no poněvadž něco uměli, poněvadž se namakali, oni to nezdědili, nebo málo kdy, a když tak to dali jiným. Prostě peníze jsou výrazem, výsledkem nějaké lidské činnosti, práce, která je naprosto normální. Tam se Marx nejvíc mýlil, vůbec uvidíte, až teďka ta malá privatizace, jakmile začne cinkat kasa, tak to jde. A lidi musí mít zájem na to. Já když teďka tady jezdím, já už poznám okamžitě, který řezník, které potravinářství je soukromé. Okamžitě. Už je to čistonké, už je zametíno a já už nemusím vystupovat z auta jako někde, teďka jsem na Moravě, kde v té restauraci úplně padalo to C. Tak já jsem si vylež na žen říkat to, co jsem tam takhle strčil. Takže takhle se privatizuje. Ten člověk už to ani nevidí, jak je to prostě ta státní hospoda, jakém stavu je, ani to cena narovná. Čili to je omyl. Investoři, a i kdyby kteří mluví o špinavých penězích, co si vexáci a tak dále, to jistě jsou to špinavé peníze, ale jakmile se investují, tak to už je úplně jedno teďka, buď to ten investor na tom prodělá, zkrachuje, anebo to bude, to znamená, že bude vydělávat, že podnik, že bude zaměstnávat, že bude platit daně, že teda přijde konečně nějaký berňák, když to je všechno pozitivní, prostě poctivě vydělané peníze, a kdyby jich bylo miliony, ty mohou jenom prospět té společnosti, nikoliv škodit. Já jsem měl to štěstí, že jsem pracoval 25 let pro nakladatelství jako evropský ředitel jednoho velkého nakladatelství a prostě měl jsem dost času. Dával jsem knížky do tisku a pak už se to mám razítko, že jsem to tisky v bankách vydal. Takže já jsem měl dost času si číst a psát si, to mě vždycky bavilo. A potom, aniž
chci být sentimentální, tak přece jenom čím je člověk starší a třeba žil všude možně a naučil se nějaké ty jazyky a tak a má děti, které a vnoučata, kteří samozřejmě už jsou části té společnosti, v níž žije. Prostě já jsem tady doma přece jenom, je to můj jazyk, který jsem snažil zachovat a pěstovat. Tady do těch sedl patřím, tady můj tatínek umřel, moje matka byla spalena v Auschwitzu. To se jen tak, ne, to něco je, a čím jste starší, tím vám to víc nějak hraje. A já jsem prostě se zajímal o tento zvláštní kus země, zvláštní národ, který mě strašně bavil, oni Češi. Tady je všecko, tady je to nejlepší, to nejhorší, nebo nejhorší, nebo to nejlepší. Prostě je tady všecko takové nějaké průměru. A zároveň, když vidím prostě tu historii, která tady je, kterou už třeba ani nevidíte, a která se mně zase objevuje, teda od těch kostelů a památek, až po vaší kroniku tady, jsem se s ním listoval, že jo. To jsou fantastické věci, které tady je kontinuita, tady je tisíc let nějakého vývoje, celku důstojného, celku dobrého, lepší než průměr. To mě strašně zajímalo. A potom mě taky zajímaly samozřejmě taky s nimi dámy proměnou ty průsely historické, které jsme měli. Ten osud český především šel ve vlnách. Šel ve vlnách. My jsme měli jaksi velké výšiny a velké pády. A zase nahoru, a zase zpátky, takže to mě zaujalo. A poněvadž jsem část toho prožil, dost velkou část, protože jsem tak starý, prostě tu první republiku, která pro nás kluky, studenty, to byl ráj, to si nevede představit, co byla první republika. My jsme nevěděli, co dřív v kultuře, v politice, bylo to civilizované. Bylo to prostě ten Masaryk, jak ta Čína, to byl vtisk, ráz, který je důstojný, jestli nám něco chybí, zatím aspoň je teda pěkná válka důstojnosti ve veřejném životě, ono to přijde, ale zatím teda to není válné. Vy, že pocházíte z Šenfeldu, že máte vztah k našemu městu, protože z této lidi také pochází Ivan Obrach, a naše školy se mluví ve školy národní umělce Ivan Obrach. Já bych se vás chtěl jednak zeptat, který znám váš názor na toto spisovatel, kterého já osobně si velice vážím, to za prvé. A za druhé bych se vás chtěl zeptat, co jsou víte o pravici a levici v našem politickém systému. To jsme zahájili celý večer, že? Olbrachtovi. Já myslím, že Ivan Olbracht je velký spisovatel. To není sporu. Kromě prostě napsal pár románů, zejména z Podkarpatské Rusy, které patří dnes už ke klasikům české literatury. Je to člověk, který dovedl psát povládat češtinu. Je to prostě, patří rozhodně teda ke špičkovým spisovatelům moderní české literatury. No.